Houslařství je tradiční obor, který se po staletí v podstatě nemění. Bylo běžné, že se dědil z otce na syna. Nevýhodou je, pokud to některý z těch synů nechce dělat, tak ty zkušenosti zaniknou. Myslím si, že můj otec měl trošku nadčasový přístup, že se rozhodl to předávat i dál v rámci houslařského domu i lidem mimo rodinu. Atmosféra učení tady v dílně byla taková rodinná. Pan Celý pro nás byl během učení takový druhý taťka. A hlavní zásada pana Celého při učení byla nic nezatajovat. Protože jedině tak se ten obor dostane dál. Po vyučení jsme si my tovarši pana Celého řekli, že by bylo dobré nějak spolupracovat dál. A proto vznikla ta myšlenka založit sdružení houslařských dílen a řezbářů. Naše sdružení vzniklo asi před 10 lety. Je nás tam 7 mogarů. Rozhodli jsme se mistrovi vytvořit takový dárek malý, takže jsme mu společným dílem udělali tady tu zadní desku hously, na které je zachycený celý ten průběh té výroby. Takže dneska mu to předáme a co zvědaví, co na to řekne. Nazdar. Dobrý pane mistře. Šohají moji, kde se tu berete? Všetci. Pane mistře, my jsme se tady dneska zešli a chtěli bychom vám poděkovat za to, že jste nás vyučil takovém pěkném řemeslu. A tady jsme vám jako poděkování připravili takový malý dárek na památku od nás. Děkuju moc, děkuju moc. To je deska, co jsi mu zkazil, že? Ano. To je zas můj. Tak doufám, že v tom budete pokračovat, v tom učení. Žádný tajemství, všecko je otevřený. Každý, kdo se zeptá, každý mu odpovíme, budeme předávat jeden druhému a ať se vám daří i nadále. Zdraví. Tak vám zdraví.